Čaučko, tady jsem tady a vítám tě u dalšího videa. Dneska pokračujeme hře Ark Survival Evolved. Omlouvám se za takovou delší pauzu, nicméně nebyl jsem v úplně dobré fyzické kondici. Venku se ochladilo, takže mi trošičku skolila rýmička, ale nakonec jsem se z toho vylízal. A můžu tady pokračovat. Tak jo, co je tady dneska v plánu? Hrál jsem trošičku za kamerou, pozbíral jsem si nějaké narkobobule a vyrobil jsem narkosmysly, abych byl na dnešek připravený, protože dneska mám v plánu ochočovat nejenom do Edikuruse, ale rozhodl jsem se, že mám dneska v plánu, že dneska budu... Prdel, ještě jednou. Zdravíčko, tady jsem tady a vítám tě u dalšího videa. Dneska pokračujeme v hře Ark Survival Evolved. Omlouvám se za trošičku delší pauzu, nicméně venku se ochladilo, trochu mě skolila nemoc, ale... To si někdy bych měl ještě jednou, ty vole. Teď už to bude dobrý, teď už to bude v pohodě. Zdravíčko, tady jsem tady a vítám tě u dalšího videa. Dneska pokračujeme v hře Ark Survival Evolved. Chtěl bych se napřed poděkovat. Kmotře Petře, přepepřte mi to vepře, jestli mi to vepře kmotře Petře přepepříte, tak si to vepře kmotře Petře taky sníte. Nedívejte se na mě tak. Zdravíčko, tady jsem tady a vítám tě zpátky u Let's Play na hru Ark Survival Evolved. Chtěl bych se napřed omluvit za takovou delší pauzu, nicméně venku se ochladilo a mě trošičku skolila rýma, nebyl jsem schopen kvůli ní natáčet, takže jo, trvalo to trošičku déle. Ale dneska už jsem zdravej, skoro zdravej, pořád mám trošku kašel, ale jsem schopen natáčet a už aspoň nechrapetím, takže jo, můžeme jít na to. Dobře, co je tedy dneska v plánu? Hrál jsem trošičku za kamerou, s Bobem jsem si nazbíral nějaké narkobobule a vyrobil jsem si narkosměsi. Můžu vám ukázat počet, kolik jich mám, pokud si to najdu. Kde mám ty směsi? Ještě jednou. Zdravíčko, tady jsem tady a vítám tě u další videa. Dneska pokračujeme ve hře Ark Survival Evolved. Chtěl bych se napřed omluvit za takovou delší pauzu mezi díly. Nicméně venku se ochladilo, můj imunitní systém to tak trošičku nedal a nebyl jsem schopen tedy natáčet. Takže jsem ten Ark raději oddal a dneska to tady natáčím. Do prdele, tohle už je tak třetí intro, já nejsem schopen udělat to intro pořádně. To je no, prostě vidíte zpátky v Arku. Je vidět, že sice možná jsem fyzicky fit, ale psychicky stále fit nejsem. Psychicky jsem stále debil. Znovu už to opakovat nebudu. Co je tedy dneska v plánu? No, původně jsem měl v plánu ochočovat do Edikuruse a natěžit si s ním nějaké suroviny. Nicméně jsem se za kamerou potom rozhodl, že kromě do Edikuruse ochočím ještě Ankylosaura. Obě dvě tahleta zvířata jsou totiž důležitá pro výrobu dalších struktur, protože do Edikurus je dobrý na těžbu kamení a dalších nerostných surovin a Ankylosaurus je dobrý na těžbu železa, obsidianu, krystalu a podobně, takže tato dvě zvířata jsou poměrně důležitá. Kromě toho, že jsem přemýšlel nad tím, co budu dneska ochočovat, jsem za kameru ještě trošičku sbíral narkobobule, vyrobil jsem si docela velikou zásobu šípů, můžete sami vidět dole v inventáři, že těch šípů mám stovku, takže doufám, že to bude stačit. A co se týče narkosměsí, těch mám tady už o něco méně. Jo, vůbec nemusím chodit do skříně, máme v inventáři. A těch narkosměsí tady mám 15. Je to málo, ale po cestě ještě najdeme biotoxiny. Dále, když dám pohled třetí osoby, tak můžete vidět, že mám nové oblečení, všechno je vyrobené kompletně z chitinu, takže jo, další upgrade, doufám, že na mě nic nebude útočit, protože ten chitin je poměrně nepříjemný. Vím, že některá zvířata na vás útočí, když máte to chitinové oblečení. A jo, to je tak všechno. Nicméně ještě předtím, než půjdeme ochočovat ta zvířata, se postaráme o našeho nového raptora, protože, jak se mi můžete vidět, tak zbývá jenom 30 vteřin do procházky, takže s ním půjdeme na procházku. Upřímně vůbec nevím, jak to udělat, nikdy jsem neviděl prostě, jak se vychovávají malá zvířata, teda mladá zvířata, ale jo, snad to nějak zvládneme. Takže, doufám, že mi nechcípne. Jako co se stane, když s ní nepůjdu na procházku? Cípne ze samoty, nebo prostě nebude dál růst. No to je no. Zbývá mi ještě 5 vteřin, takže si asi připravím píšťalku. Protože jestli půjdeme procházku, tak se půjdeme projít hezky ven. Tak jo, zapískat. A něco se s ní děje. Jo, chce se projít. Dobře, tak s ní jdeme na procházku, nicméně vezmeme si ještě Durango, vezmeme si ještě tvoji maminku, aby nás chránila. A jdeme se tady projít. Tak, vítej zahrad, mama. Ok, chvilku na ní počkáme. Je, co to udělala? Tak, tady má,
Něco se děje? Imprinting, to nevím, co znamená. Vítej tady venku, malička, jak se ti líbí svět? Je to tady hezký, je to hezky na pláži, nejsou tady žádní extra velký predátoři. Kam až chceš jít? No tady, no počkej, co to tam bylo? Wants to walk. To bylo všechno? To bylo všechno, víc už nechceš? Tak jo, tak se vracíme zpátky. Bohatě tohle procházka stačila. Už máš unavený nožičky, nechceš vzít do rukou, abych tě odnesl až domů. Jinak taky si můžete všimnout, že nám trošičku poverostla. Já jsem si myslel, že prostě bude malinká, potom z ničeho nic. Puk, vyrostla do plný velikosti, což by bylo trapný. Ale můžete sami vidět, že vyrostla, už je veliká. Za chvilku budeš veliká a silná jako tvoje maminka. Tak jdeme dovnitř. Ty laky vůbec nechápu, to dříve ten ark nedělal. Koukám, že jsi stejně blbá jako tví rodiče. Pojď. Tak. Pojď hezky dovnitř. Pro tu rango potom dojdu. Jinak já jen tak přemýšlím. Může se vůbec stálit od ní? Já si asi raději nastavím budík. Já si raději nastavím na telefonu budík, abych se případně mohl včas vrátit. Tak jo. A já jdu tady prohlédnout okolí. Prosím, Terosaura. Přistanu s ním na raftu. Skočím se ještě pro nějakého raptora asistenčního, protože jdeme otočovat a nechci tam úplně nic holou prdelí. Chci mít někoho, kdo mi tu holou prdel bude chránit. Ale koho sebou vezmu? Raději sebou vezmu Skara, to je otec. Takže na raft vycováme a plujeme směrem na východ. Mimochodem, je možné, že v době, kdy vydávám tohoto video, už vyšla ta přepracovaná verze mobilního arku. Pokud se tak stalo, tak počítejte s tím, že v tuto chvíli už mám reakci natočenou a už na tom pravděpodobně děláme střižně. Jako jakmile vyjde ten mobilní ARK, okamžitě kupuju, okamžitě to natočím a vyjádřím se k tomu. A potom nějak ukončím tuhletu sérii a pustím se do nové. Takže tak. Jako asi bych se taky mohl už konečně ochočit nějakého toho vodního dinosaura, ale já k tomu potřebuji ty kamenné struktury. Jako abychom se posunuli k ochočování těch větších bestií, tak prostě potřebuji ty kamenné struktury. K tomu potřebuji právě toho Doedicurse a potom toho Ankylosaura. A myslím si, že budu hrát i nadále za kamerou, že prostě takhle během natáčení budu dělat nějaký ty zajímavější věci a potom za kamerou budu trošku upgradeovat svoji základnu. Nebo se budu starat o svoje zvířata. Ale tady jsou biotoxiny, super. Takže já si nějaký sejmu. Rychle vytěžím. Takhle. Mám u sebe nějaký klasický šípy? Jeden. Ne! Co to? OK, tak nám chcípla. 12 biotoxinů. To je docela málo, ale dobrý. Se najdeme další. Mimochodem, stále se mi pod videem objevují komentáře s dotazy, kdy bude další díl arku, řeknu vám to takhle. Když natočím ark a sestříhám ho, tak ve chvíli, kdy ho vydám, tak čekám týden před dalším natáčením. Já prostě vydám ark, čekám pár dnů, abyste se k tomu mohli vyjádřit, a hned po těch pár dnech natáčím další díl arku. Takže ten ark se snažím natáčet nepřetržitě, prostě pravidelně. Ale prostě po každý se snažím čekat na tu vaši zpětnou odezvu. A jelikož tady mám další série nebo další zajímavé hry, které chci natáčet, tak prostě to vychází tak nějak, že to budou 3 videa z arku za 2 měsíce. Prostě asi tak nějak. Jako nevychází to úplně tak často, jak byste asi chtěli, ale jako takhle je to v mých možnostech a jsem takhle spokojený, že to vychází takhle pravidelně. A jinak stačí bohatě sledovat banner tohohle kanálu. Pokud jste si to ještě nevšimli, tak v banneru se mění v telefonu ty obrázky a pokaždý tam prostě vidíte, jaké další video bude následovat. Vždycky tam prostě snímek z té hry. A pokud tam uvidíte ARK, tak už prostě budete vidět, že je ARK v přípravě. Takže vůbec se nebojte, stačí sledovat ten banner, případně se občas podívejte na komunitu, kam dávám informace o tom, co všechno jsem natočil. Ta samotní natáčení jsou pro mě asi nejdůležitější. Tak jo. Musím nějaký ty šipy použít, nic se nemusím nedá dělat. Puk. Tak a pojď. Počkej. Proč já vůbec tohoto dělám? Proč je přilákám?
Tak a pojďte. To je pořád. Perfektní, perfektní, perfektní. Jau, am, am, am. Dobrý, moc neubral. Hezky v klidu. Ti biotoxiny je velmi nebezpečný. A zase ještě děláte sekarou. Dobrý, 14 biotoxinů, teď ty. Tak pojď. Pojď blíž! Tak, super, super, perfektní. Zkusím to krumpáče, jestli to vytěžím. Ne, je to zhruba tak nějak stejný, že tam na sebe důzí. Au, au! Ještě, že mám dost divatu. Ještě tak dám. Myslím, že už to potom budeme mít dost. Dobrý, dobrý. Jsem v pořádku, žiju. Počkej, já mám... Jo, já jsem jenom travený, dobrý, nejsem, nemám málo životu. Na těch biotoxinů máme 90, to je super, to je super, to bude bohatě stačit. Jinak kromě domů plánuju trošku upgradeovat i ten můj raft, pokud si odemknu fabrikátor a tam potom generátor, tak si to hodím i na raft. Co mám dělat, mám se vyspat? Budem se sem vrátit? Skare, hlídej raft. Já budu za chvíli spát. Jako ono u toho mláděte je sice napsáno 30 minut, ale já nevím, jak rychle to uteče přes tu noc v tom arku. Protože v noci úplně nechci cestovat. A když se vyspím, tak nevím, kolik to tomu mláděti ubere. Nevím, kolik je 30 minut, jako... Nevím, kolik je minuta tady v arku. A jsem slepej. Tady jsou pláže, musím takhle nazvedávat brýle, abych viděl aspoň něco. Tady, výborně, ještě, že mi svítí pochodně. Tak, přistát. Co ty? Ještě 20 minut. Tak já se jdu vyspat. A snad se nic nestane. Tak, jak jsi na tom? Pořád zbývá 20 minut, výborně. Takže klidně můžete spát, když vám dorůstá to mládě. Jako být v té plnohodnotné verzi arku, tak se od toho raftu nevzdálím. Nebo případně zakotvím někde, kde není šance, že by na něj zautočila taková ta obří ryba. A kde ten raft je? Tady někde jsem ho nechal. Jo. Tady už by to mělo být. Ahoj, Skare, stýskal se ti? Hop. A poleme dál. Toho tedy ochočíme dříve. Nejdříve asi jdeme na toho doedikuruse, protože Ankylosaurovi se na tom ostrově nic nestane. Ale megalodon. Jako důvod, proč se tak nehrnu do toho moře, je ten, že prostě v tom moři není nic extra zajímavého. Prostě je to jenom prázdná podvodní krajina, krajina ničím zajímavá. A jako v té plnohodnotné verzi by tam byly alespoň ty jeskyně. Jenomže jelikož tady ty jeskyně nejsou, tak nemá cenu ten oceán nějak detailně prozkoumávat. Mám já u sebe vůbec nějaký bobule? Další věc, na kterou jsem nepomyslel, protože... Dobrý, no. Jsou to oba dva bíložravci. Počkej, proč letím? Nebo jo, já to nejdříve prozkoumám, jestli tady ten doedikurus pořád je. Pořád tady je. Výborně. On je to level 95. Byl to takhle vysoký level i minule? Já si to nějak nepamatuju. Do prdele, musí tady být víc. Musí tady být ještě nějakej. Takhle vysoký level nechce ochočovat, to může jít potom rovnou domů. On tady asi už žádný nebude. Skvělý, no, kolik potřebuji na ochočení tohohle doedikuruse?
Čas ochočení jsou 2 hodiny. 2 hodiny. Do domů. Ach jo. Půjdeme tady pro to ankylosaura. Jako samozřejmě mám u sebe ještě ty fialové blbosti doma v inventáři, ale to fakt nechci plejtvat na to ty těžební zvířata. Nepotřebuji u nich vysoké levely. Tak. A tím se podívat po okolí. Teď tady žádní ankylosauři nebudou, ne? Jo, tady jsou výborně. Samec level 15. Samec level 5. Dobře, berme těch 15. Tohle zabijeme. On po nás jde i ten druhej. Dobře, skočím se sem nahoru. Kurza ty lagy. Jo, to jsi ta 15. Tak jdeme to tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Super, krása, krása, to půjde rychle. Už prchá. Je dole? Není. Už prchá, už prchá, už prchá. Dobrý, ten daleko neuteče. Yes! Mám tě. Tady ten druhej. To jak je černý, on je černožlutej, to je dobrá barva. What the fuck, jsem mohl jít do nahoru. A nevidím, kde jsem. V podě ten druhý ankylosaurus kolik vydrží bez vědomí. Přistát. Dneska barva pterosaura. A pustím. Tak jo. Rychle nějaký populky. 2%. Jo, to bude v pohodě. Dobré, dobrý. Tak. Jo, myslím si, že nebudeme potřebovat ani moc biotoxinu. Nicméně teďka mě něco napadlo. My proto do Edikurse budeme muset jít do Redwoodu. A já tam nechci jít úplně s Raptory. Jaké je tam sedlo na Karnotaura? Na levelu 46. To je za 2 levely. OK. Takže Karnotaura v tuto chvíli ještě ochočovat nebudeme. Tak jo. Můžeme se trošičku proletět po ostrově. Jinak ještě ochočím nějaký parasaury, alespoň 3, protože jak budeme těžit suroviny, tak by se nám hodilo něco na přepravu. Takže pterosauři, samec level 90. Já nemám bolu. Co potřebuji na výrobu boli? Třísky, kámen, kůže. Máš u sebe něco? Jo. Kůže, takže ještě třísky a kámen. Takže na ptera, rychle se podívám na to ankylosaura. Hodím do ní asi nějaký biotoxiny. Aspoň trochu. Máme čas. Ještě nějaký bobule to chce. Přestávám být skromný. Potřebuju prostě více zvířat na tu přepravu. Teďka se přesouváme do chvíle, ve které prostě budu muset vyrábět co nejvíce věcí a budu k tomu potřebovat opravdu hodně surovin. Takže se zvířaty šetřit nebudu. To je tady názím. Tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Op. Dobrý, dobrý, dobrý. Co tam pterosaurus už přistal? Do prdele! OK. Zrušit, kašleme na pterosaura a rychle letíme zpátky. Vidíte, zapomenul bych na to. Zapomenul bych na to. Ještě, že jsem si nastavil časovač. Tak jsem doma. Op. Přistal jsem velmi hezky. Jak seš na tom? Výborně, ještě minuta 20. Au, nemusíš následovat. A stop. Počkej, jak je na tom s jídlem? Jo, jídlo má na tom ještě... Co ty, Durango, máš maso? Poděl se se svým mladětem. Nemáš. Tak něco natěžíme. Je to minuta, musím být rychlej. Tady je parasaurus. Potrajk. 6 mas.
Tak a vrátím se zpátky. Tak jsem zpátky. Ty jo, a už je docela veliká. Tak jo. Tak pojď. Tak se... Užila jsem si procházku. OK, tak to stačí, máme 40 minut. To byla velmi náročná a unavující procházka. Počkej, já raději zavřu ještě bránu. Aby nám nic nevlezlo dovnitř. Tak. Ne, ona se zase zabugovala jenom. Dobrý, že jsem se od toho ankylosaura mohl zdálit, protože na tom ostrově není reálně nic, co by mu mohlo oblížit. Ani brontosauře. Co tahle ta svině? Nenávidím vás. Ani tebe nenávidím. Šlápl jste mi na bar. Vůbec se k tomu nepřibližuj, vůbec se k tomu nepřibližuj, ty debile! Ty vole, mi leze do domu, ne? Ta stamina je super, ani jednou nemusím přistávat. Tak jo, jak seš na tom? Docela dobře. Ještě nějaký biotoxin ti hodím. Víc tak. Počkej, jak si na tom s bublema? Bubule jsou na tom... Dobře. Ještě něco, ale pro jistotu natěžím. Tak. Teď, kde je ten pterosaurus? Ty to seš? Level 40, to není on. Tohle bude on. Jo. Level 90. Takže si chvilku počkáme, až přestane. No co to? Co to bylo sakra? Hele, hele. Yes. Nečekám. Kabel nevydrží dlouho. Super. Krása, to šlo rychle. Ale nemáme maso. Něco ruka sejmu. Pojď sem. Tak. Dobrý, to byl další. To byl, tady bylo dokonce vajíčko. Na to kašlu. Tak. To by mohlo na chvilku stačit. Dobrý, tak pojď za mnou. Tady ho máme. Tak jo, tak sem. Masíčko mi dej. Kolik mu to přidá. Jo, to bude hodně pomalý. A bude to stát za to. Máme biotoxiny. Tak to chvilku vydrží. Jo, to bude chvilku trvat, ale nebude to zase tak dlouho. A stop, hezky ohlídej. A stop. Jak jsi na tom ty? Máš tady se trajka, to je v pohodě. Dobrý, ten už je za půlkou. Toho už hlídat asi nemusíme, jenom... Taky pohodku ho dám. Tak. Zpátky. Tak. To bude spousta masa, i prémiovýho masa. Trošku bírá, ale to bude dobré. Ale on... Ne. Pojď sem. Sem! Nechoď k tomu pterosaurovi, utoč na mě. A zase měl a nic nevidím. Vyvrněte se. Oh. Ale mám málo životu, super. Tak to vypnu ještě. Počkej.
Target? Kde ten Brontosaurus? Kam utekl? Zinol. Nereální ženy jsou tak. Já jsem si jako kam jdeš? Ne, jde do vody! Kusy na ruch! Dobrý. Ten je dole. Zpátka na pevný loch. Tady je kocel ten druhej. On je někde až tamhle vzadu. Kurci, no ale. Mám se pochodeň? Mám se pochodeň. Žije, výborně. Tak jo. Počkej, počkej, kdo má to premiové masičko? Skarma. Tak, sice mu dvě, to nevadí. Tak. Máš o sobě něco ty? Ne. Bohužel jsme zabili jenom jednoho Brontosaura. Každopádně to premiové maso přidá hodně, sledujte. Au. Rozbila se mi pochodeň. No, krása, 18%. To půjde rychle. Tak nějaké biotoxiny ti dám. Fit. To jsme chcípl. Tak. A já se jdu vrátit na raft, se vyspat. Tak, rychle šlofíčka. Spacák bude stačit. On nemám jídlo. Spacák bude stačit. Vezme docela dlouho do noci zoru. Výborně. Neotravuj! Pořád je trochu tma, ale než tam dorazíme, tak se rozjedný. A stop. Stavíme těch 18%, to jsme se fakt dlouho nevyspali. Ty krávo, jaký barvy to teďka dostalo. Wow, tak teďka je hezká obloha. Ty jsi na tom taky velmi dobře. Tak já si myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit. Dneska to bylo opět takový nezáživný video. Myslel jsem, že hočím ještě toho dojedy kurse, ale aspoň máme Ankylosaura jako náhradu za dojedy kurse. Tady máme Pterosaura s levelem 90, což vůbec není špatný. Tak jo, takže děkuji za sledování. Pokud se ti video líbilo, tak zanech like, přijde komentář, pokud bys chtěl další díl, určitě napiš. A do příštího let's play. Čau.